Spíš mě, aby někde příručka, jak se kde seznají ve třetí letech s protižkem. Žádný případně mě napadá, kde mám hledat tu pravou lásku do života. Lásku a mír. Nemůžeš hledat, brácho. To nejde. Hledat na... Samozřejmě. Musíš jít naproti nějakým seznamováním. Hele, můžu ti říct, že jsem se za... Že jsem se potkal se spousty ženama a pomalu člověk, i když jsem potkal milý holky a všechno, tak pomalu člověk jako já jako chlap v 31 letech si říkám, brácho, jako nevidím to zatím jako nějak. Pomalu najíždí taková jako rezignace a netlačení na to. Takový přímutí toho, že stejně si řekneš, hele víš co, já budu rád sám, protože mi nic jiného jako nezbývá, jestli mě rozumíš. To není jako, že řekneš už nikdy, ale v tu chvíli je to taková rezignace, řekneš, hele, ono nemá cenu jako jít každý týden na rande, na panáka, na drink s jinou, to nejde úspěchat, to prostě si řekneš, hele, já tohle nejde, já potřebuju být sám šťastný v sobě. Já potřebuju se cítit dobře, ty vole, já se chci bavit, chci mít no stress v životě, jako chci si to udělat hezký, chci si pustit filmek a když do mého života pak někdo přijde, bude to jenom příjemný překvapení. Ale tlačit na to nebo něco, fakt to nejde. Seznamovat se, super, ale když už pak budeš cítit, že hej, ty vole, na co vůbec chodím na ty schůzky, to vůbec nefíluju. Nemá cenu to lámat, kámo. Fakt nemá. E, trvá to a já sám teď vím, že nejsem schopen. Jo, nevím, najednou mi může přepnout. Můžu se zamilovat, oh, ty pičo, láska, fakt, jako miluju to, existuje to. Ale teď v tuhle chvíli vím, že k tomu nejsem uspůsoben, může být, jako necítím jakékoliv emoce, po, po tom, co jsem zažil jako k ženě, necítím jakože nějaký hluboký emoce a nemá cenu brácho to lámat. Víš, co je ti 30, vím, máš takový pocit ty vole. Víš, co já jsem v 30 letech už byl vlastně pět let s ženou, se kterou už jsem plánoval do budoucna nějakou budoucnost. A najednou ti to krachne, ti, už je mi 31, a říkám si, tvoje 31, to už je na 40. A už jako se trošku schýzu, říkám, s kým to mám teď budovat od znova? Teď než se opravdu poznáš, ty vole, to může být dva roky, tři roky. Teď než kdy budeš, ty vole, budu mít teda děti někdy? Nebudu, budu mít s někým dům, bude s někým, komu budu moc věřit ještě v takhle, když už mi bude skoro 40, vole, za 9 let. Hrozně ti to valí v hlavě tohle, jakože, i třeba nějaký slečny, ženy to mají, že jo, tím těkají se říká ty e, biologické hodiny, některé ženy už schýzují v 25, já furt potkávám samý kokoty, ty vole, jako já bych chtěla děti, teď jako ale s kým, teď než zjistím, že mu budu moc věřit tomu chlapovi, kdy, jako kde mám takovýho najít, ty vole, všude samý kokot, víš to, ženy to taky v tomhle nemají jednoduchý, že mají nějakým způsobem pocit, že jim něco uniká, že hej, musím to dostihnout, hej, musím rychle, musím to stihnout, kde je někdo honem, rychle už ty vole, pojď, seš dobrý, makáš, jo, ty vole, cítě. A to já nechci udělat. Já, já to necítím, já nemůžu, já, já nechci nic uspěchat a proto se chci naučit to, že ho chů vemu batoh, pojedu na výlet, tam si sednu k nějakým lidem, pokecám a budu se cítit full, kompletní, budu se cítit, že je to v pořádku. A až to tak bude, tak do, do tvého života přijde člověk, který to jenom zkrášlí. Ale já nechci a brácho, nebuď, zkus se to naučit i ty, nesmíš svoje životní štěstí nechat na druhém člověku, protože když ten člověk odejde, tak o to štěstí přijdeš a to už nikdy nikomu nechci dovolit. Nikdy nikomu nechci dovolit a vlastně sobě nechci dovolit to, že svoje štěstí předám na člověka, který může kdykoliv z mého života odejít nebo mi něco provést. Chci se naučit že když budu ve svém životě spokojený, budu šťastný, budu se mít rád, tak pak do mého života přijde člověk, se kterým rád sdílím veškeré svoje radosti, svou lásku a pro toho člověka to bude jako výjimečný, ale nechci, aby to záviselo na něm. Takže úspěch a to, chápu to, chápu úplně, co myslíš, ty vole, víš co, když po pěti letech jsem zažil teď to, co jsem zažil, tak moje hlava, ty pičo, já už jako nikoho nenajdu. Jako komu mám teď věřit, s kým se mám teď vydat dva roky znova, ta se rande, tak co co děláš za práci, dobrý, budem si rozumět, líbí se mi tvoje uči, nebo nevidím v tvých očích moc dobroty, ty vole, nefíluju to, a jdu doma znova. A, a, a říkám, mě se to nechce, Mně se to nechce, hochu, Mně to prostě, já to nebudu dělat na sílu, ty vole, nebudu, ještě nejsem vůbec ready a e, e, nebudu spěchat jenom proto, abych nebyl sám, to za to fakt nestojí, hochu. Nestojí za to, jakoby spěchat uh, Oči uh, Nestojí za to spěchat Jenom proto, abys nebyl sám A Postupně začneš Jak se řekne to slovo, že na to sereš Rezignovat Já už na to rezignuju Jak kdyby pomalu na to, že Hej ty vole, já tady nebudu lítat A běhat, kdo by se ke mně hodil A jestli bych jako to, to, nejde, víš co, jako fakt začneš jako trošku rezignovat, že jako to nejde lámat, to nejde urychlit. Nejde prostě. Já hlavně mám těžkou nedůvěru ženy. Ne, já prostě nevěřím že nám. N nevěřil jsem předtím, po tom, co jsem zažil, nevěřím ani píču. Ani ho, Vůbec. Nula. Nula. Nevěřím. A proto nikam nespěchám. Takže brácho, kde se seznámit? Nevím. Sám nevím, jestli jednou se mi splní to mít jako děti a dům s někým, k tomu budu moct vždycky věřit a se kterým to bude fakt na věky, tak jako v pohádce, jak jsem si vždycky vysnil. Takže nemám ti jak poradit, brácho. Nemám mě nevěříš. Mám je jediný člověk na planetě Zemi, který věřím. Opravdu, je to jediná žena v mém životě, který budu vždycky stoprocentně věřit. I když mi kecá s nějakýma píčovinama, abych nenadával. A <laughs> to je úplně něco jiného. Ono stačí nemít velké nároky na ženu. A víš, co je, víš, co je zajímavý? Co to znamená mít velké nároky? Co je v dnešní době velký nárok? Že chci věrnou, hodnou partnerku, která mě bude naslouchat, která mi nebude lhát a která bude uh, sdílet se mnou život. To jsou jako těžké nároky. Víš, problém je, co jsou jako nároky. Já po ženě nechci, aby vole, uh, nutně byla nějaká ředitelka nějaký firmy, aby každý den byly doma naleštěný poličky, volé, abych přišel a měl bych uvařený sedmichodový menu, protože jsem právě dostreamoval a prostě se, protože to potřebuju zkontrolovat. Já mám úplně obyčejný nároky. Když už se do ženy zamiluju, ta, jako nároky navzhled říkat nemůžeš. Říkám vám, holka může být sebe krásnější a nezamiluješ se do ní. Bavíme se o ženy, že máš nárok na ženu, kter do které se zamiluješ, tak máš v obyčejný, přijde mi naprosto v obyčejný chtít po, ženy, po ženě upřímnost, věrnost a, a prostě férový jednání a nějak společně naslouchat takový, oby, takový věci, které mě nepřijdou, že chci něco special. Já nechci nic special. Víš co, mluvíš o nárocích, já si nemyslím, že chci něco special. Já ženě dám naprostou věrnost, upřímnost, uh, jak si řekne tamto, transparentnost. Já nemám problém říct holcená, tady moje heslo na mobile 49659. Kdykoliv si ho vem, kdykoliv, já nemám co skrývat, nemám. Chceme spolu být do budoucna, chceme spolu mít děti, chceme spolu sdílet vlastní bydlení, chceme si spolu koupit barák. Nemám co skrývat v této krabičce, když spolu sdílíme koupelnu a sdílíme budoucí sny v tomhle fakt není něco, čeho bych se měl bát. Na, vem si to. Není to pro mě vůbec žádný problém, tohle. A sorry, já nehodlám prostě klesat ze svých nároků. Nebudu. Je to pro mě obyčejný gesto, hej. Já nemám co skrývat. To neznamená, že půjdu lustrovat holce kabelku. Já mluvím o tom, že pro mě to gesto třeba, pro mě tohle gesto, je úplně v obyči Pro mě je ho chuť dát partnerce telefon, není, že mě lustruje, nebo že volem nemám soukromí. Co to je za hovno? Pro mě je to na... Mě to nevadí. Máš nějaký potíže z minulosti, co se týče důvěry? Chápu, já za to nemůžu, ale vím, jak to bolí na, tady se bát nemusíš. Mě to nevadí, mě to nenarušuje moje soukromí, já nemám co skrývat někdo řekne, Petře, proč a já mobil, jako, kdy, jako já tě miluju, jako budeme spolu mít děti, ale to už je teda moc, jako nebudeš nějak kontrolovat. Já nechci nikoho kontrolovat. Já nechci nikomu dávat gps na auto, kam jede. Já nechci poslat soukromého detektiva, jestli jdeš fakt s holkama do klubu. Ne, tohle je pro mě úplně minimální gesto, nemáš se čeho bát. Myslím to doopravdy. To v téhle krabičce není nic, co by mělo narušit naše budoucí náš budoucí vztah, to mít děti, to vzít si spolu hypotéku. Když chceš spolu dělat takhle, když chceš spolu dělat takovýhle prostě <laughs> vážné věci, tak jako by píčovat se kvůli tomu, že se druhýmu podíváš jako, ne že mu do něj lezeš, ale že třeba můžu se podívat na tvůj mobil, můj se nabíjí, já, já jenom bych se podívala na e-mail. Ne, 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 to počkáš si nabije, to a tam, to ne, to. What? Co je za problém, jako? Já se chci jenom na e-mail, můj mobil je tamhle v prdeli někde, já se chci jenom podívat. Zažil jsem. Zažil jsem. A bylo to divný. No. A měl jsem věřit svým pudu, svým... Uh, jak se řekne? Intuici? Měl? To hodně soukromá věc pro mě ne, vole. Když mě nebudeš líst na účet, tak se jako, já neříkám, neprolejzej mi jako každou zprávu. Já to mám jinak, hoši. Já to beru úplně, mě, pro mě to je takový povrchový. Soukromá věc. Kurva, soukromá věc je i, že seru a moje partnerka mi podá hajzl papír, vole. Soukromá věc je to, že s, s ní budu sdílet účet, protože si berem společnou hypotéku a budu s ní mít děti. To je přece kurevsky soukromá věc. Máš něco víc soukromýho v mobilu, co nesmí vidět. Jediný, co je pro mě soukromý a když jsem lhal partnerce, bylo, když jsem mi chystal nějaký překvapení na narozeniny. To byla jediná chvíle. To byla jediná chvíle, kdy jsem lhal, když jsem řekl, já jedu ještě nakoupit. A já jsem do Alzy koupit dárek třeba. Lhal jsem. A jel jsem vlastně nakoupit. A pro někoho je tohle už narušení, je to mě jako narušuje. Já neříkám, že máte partnerce lustrovat kabelku, že přijde, přijde že přijde z párty a projdete jí kundu, jestli tam není jsou zbytky semene. To už jako samozřejmě hraničí s nějakou kulevskou nedůvěrou. Já spíš mluvím o tom, že když někoho miluju, když s někým trávím čas, když s někým plánuju rodinu a plánuju do budoucna nějakým způsobem život, tak to, jestli si ten člověk prožil něco, kvůli čemu má narušenou důvěru, tak mě nevadí tu důvěru naprav, jako jí ukázat, že u mě se bát ten člověk nemusí. Nemusí. Je to to nejmenší z lásky, co můžu udělat, je říct, vím, že jsi prošla něčím, třeba u mě se bát nemusíš, já to myslím vážně. Je to pro mě maličkost. A když někdo se pohne, když najednou prostě telefon pípne a ten člověk hnedka jako se chová divně, tak sorry, je to divný. Je mi to jedno, co si myslíš. Nejsem policajt, je to divný. A... Pro mě je důvěra prostě strašně důležitá a pokud člověk, který se mnou v budoucnu třeba bude, mě nebude chtít pomoct s tou důvěrou, tak pro mě není ten pravý prostě. Já ho nehodlám ho sledovat gps -kama. Já nehodlám na to tlačit. Nehodlám prostě ty volé čuchatý do podpaží, jestli nesmrdí chlapským parfémem. Chci obyčejný gesto, hele, nemáš se čeho bát. Chceme spolu rodinu, chceme spolu dům. Chceme spolu prostě žít ten život a prožít ho spolu. Uh, navázat vztahy našich rodin vzájemných. To je dost soukromý a dost intimní záležitost, jako co se týče lásky. A ne, vole, jestli mám v mobilu něco, já tam nic nemám. To, že jsem se tam pustil péčko, vole, kde je sedm mařek, klidně, no. Ale to je jediný, vole. Na to může brát jako kontrolování. Pokud to brát jako kontrolování, tak tak nepochopila úplně, o co jde. Důvěra se musí budovat. Když do, kdy, já prostě nevěřím člověku, se kterým půjdu třikrát na rande. Já mu nevěřím, sorry. Za to nemůže on. Za to nemůže ten člověk. Ale on to musí chápat. Stejně jako já potkám partnerku, která měla nějaký toxický vztah. Já musím být dostatečně vyspělý na to, abych pochopil, že ten člověk je nějakým způsobem na, jako, z, z minulosti narušený, Nebo jako rozbitej. A buď toho budu mít rád natolik, že to s ním budu chtít zkusit a budu se snažit mu s tím pomoct, ale rozhodně ho nebudu skopávat dolů. Takže pokud někdo pochopí v budoucnu, že mám narušenou důvěru, tak tady ty věci pro něj budou samost, samozřejmost. Když je někdo raněný, tak ho nechceš zranit víc. A pokud ti na něm záleží, tak uděláš cokoliv na světě pro to, abys mu pomohl ty věci vyléčit. A nebudeš mektat nesmysly typu hey, God, Já neříkám, že víš co, vy si to totiž přeberete trošičku jinak. Já nemluvím o tom, že půjdete a hej, hej, půjčte mobil, okamžitě tady prolustruju každou sms každou konverzaci, počkej, nahekuji ti tam pač 8.0, který ti zvrátí všechny smazané zprávy. Vy to furt nechápete. Já mluvím o tom gestu. Já mluvím o gestu, o tom, že hej, klidně. Nemám stres, nemám teď studený ruce, klidně. Sedím v autě, řeknu, Prosím tě, řídím, podívej se tam na recenzi, vole na tu restauraci. Ano, mám. znáš heslo na můj mobil? Nevidím důvod, proč to skrývat. To je soukromí. Znova. <laughs> soukromí je to, že budete spolu bydlet pod jednou střechu a mít spolu děti. Vytvoříte potomka nový život. To je méně soukromí než vole, vo vaše krabička volací. Ale ve vztahu bys měl mít nějaký soukromí. Samozřejmě nemusíte ve všem, jako, ale pokud, mě, já to, já fun, je, pokud chci mít lásku svého života, se kterou fakt, kterou to myslíš vážně, protože že dneska už to lidi ani nemyslejí vážně, jak kdyby si vždycky připravili vlastně unikovou cestu, jak kdyby měli záchranou uličku pryč vždycky, jak kdyby byli připraveni jít pryč, nešli naplno, prostě, a, radši ne, vole, radši ne, co, radši zrhám. Dřív, vole, byl závazek závazkem nějakým, ne povinným, ale tím, že ty lidi to chtěli vzájemně, ty lidi chtěli vzájemně to vydržet, protože jim to za to stálo. Oni chtěli držet, i když to bylo zlomený 40krát. Kolikrát si myslíte, že vaši babičky a dědové... Kolikrát si myslíte, že vaši babičky a dědové prošli sračkama? Kdyby jí to vzdali, tak tady nejseš. Kdyby řekli, Aaah. Tohle to je nějaký to jebu. Byli byste tady? Byli by tady vaši rodiče? Ne. Víte kolik? Já mluvím obecně, hej bubo hoši, vy mě taky serete. Já nemluvím o svým rozchodu už vůbec. To nemá, hoši, prosím vás, netahejte sem ex. Já mluvím obecně o vztazích a o tom, co chci. To vůbec, je v pořádku, já, oddělte to prosím. Uh, já hledám úplně jinou lásku, než se dneska asi jede. <laughs> úplně. Když někomu do očí potom prostě řeknu, miluji těch, co s tebou na věky, tak hoši to udělám do roztrhání totálních sraček prostě. Pokud ten, víš co, prostě já to myslím vážně. Já to neříkám jako romantickou, romantickou hlášku před spaním. To není jako, jak to řeknu, je to jako romantický. <laughs> víš co? ne. Je to nějaký pouto, je to nějaký pouto. A proto mluvím, já nemluvím o lustrování mobilu, o přehnaný kontrole, o tom, že nepustíš partnerku ven, o tom, že... Ale pokud tě partnerka miluje a pochopí, že jsi raněnej, tak nebude dělat věci ještě proto, aby ti ublížila tím, že... Abo řekne, to je moje soukromí když uvidíš, že jsi opravdu třeba raněný v některých aspektech, že jsi měl toxický vztah, ty jako slečna jsi měl toxický vztah, a bude to chápavý, rozumný partner, který tě miluje, tak udělá všechno proto, aby tě ještě nekopal dolů. Protože mu na tobě záleží. Nezačne řvát, a to je máš soukromí, a ty zkusíš rozumně třeba říct, ale já se omlouvám, lásko, já jsem zažil něco v minulosti, to s tebou nemá nic. Já se snažím jenom prostě, nějak najít něco, čeho se můžu chytit, abych tak ho obejmeš, toho partnera a řekneš, se mnou už se bát nemusíš. Ale ukážeš mu to, ne že to jenom řekneš, ale ukážeš to tomu člověku, že se bát s tebou nemusí, protože ti na něm záleží, protože s ním jednou chceš děti a tu střechu nad hlavou a pokračovat v nějaký rodový línii vašich rodin. To je prostě, A mluvím o těch nárocích, já nemám jako nároky, že žena musí být ty vole, že musí mít vyžehlenou ponožku na centimetry, ne. Já chci jenom čistou lásku, nic víc. To je všechno. To je, není moc, ale v dnešní době asi jo. Dneska to je asi jako chci mrdy. Uh, umíš dobře mluvit, nacházet správně. Já hned pustím všechny donety, jenom to tady dovalím. Uh, co vzhled? Tak, vzhled, drsná kategorie, K kterou jsem připojím, ale připojím jenom z toho důvodu, proč se ptáte. Já už jsem na to odpověděl 20krát. Jo. Uh, uh. Dopojím to sem. Vzhled je důležitý. Vzhled je důležitý. Říká tlustoprt. Začneme od začátku. Vydrž. Jak začít? Když někoho potkáš, Nemůžu hodnotit jeho duši, nemůžu hodnotit jeho povahu, nemůžu hodnotit to, jestli je to hodnej nebo zlý člověk, možná podle očí trošku. Ale první, co mě napadne, bude, jak ten člověk vypadá. Jestli se o sebe stará, jestli má ostříhaný nechty, jestli nemá špinavý nechty, jestli, jestli, se, jestli, jestli, jestli se o sebe nějak stará, jestli voní, jestli nesmrdí. Jsou to základní věci, které tě zaujmou jako první. já klidně, žádnej savčet, já neschytám to, nebo schytám, úplně v pořádku to schytám, klidně, poslouchej. Ale vzlet musí tě člověk fyzicky přitahovat. Ať někdokoliv bude říkat cokoliv, musí tě člověk fyzicky přitahovat. Fyzická přitažlivost je důležitá pro to, aby to fungovalo. Pokud to ve vztahu nebude fungovat i v posteli, tak se to pomalu postupně ale rozpadne. Musí, a je, je jedno, jestli máme každý. Někdo potřebuje na přitažlivost nějakou modelku, někdo má radši baculatější holku, někdo má radši tyhle oči, tyhle oči. Máme každý svoje, co nás přitahuje. Každý si najde to svoje, ale musí nás ten člověk přitahovat. To, že mě nepřitahuje někdo, neznamená, že tebe nepřitahuje někdo. A teď. Já, mě holka v mé váze nepřitahuje. Mně se holky, které jsou extrémně obézní, jak já, nelíbí. Je to pokrytecký? Ne. Víš proč? Protože naprosto respektuju s naprosto otevřeným svědomím, že já se nemusím líbit da ženám pro to, jakou mám postavu. Neurážím se, respektuju to, přijímám to. Přijímám to, že by mi holka řekla, promiň, nejseš můj typ. Kdyby mi slušně řekla, omlouvám se, nejseš úplně můj typ muže, je to pokrytectví. Směj se, jak chceš. Já bylo by to pokryt, pokrytectví, kdybych to nechápal z druhé strany. Já dokážu přijmout to, že se nelíbím ženám proto, jak jsem tlustej. A vůbec mě to neuráží. Protože to, že jsem tlustej, je od 18 let čistě moje rozhodnutí. Je to čistě to, jak jsem naložil se svým životem, to, že jsem měl nějaký překážky, to mě jako neomlouvá v tomhle. Je to to, jak vypadám. A pokud mě žena odmítne kvůli tomu, že takhle vypadám, že nejsem její typ, tak nemůžu ju lámat a být nasranej na ní. Nebudu. Nebudu. Je to v pořádku. Je v pořádku, že ji nepřitahuju. Já ji nebudu žádným způsobem hrvat do hlavy, že bych ji přitahovat měl, protože jako mě soudí podle vzhledu. Ne. Ne. Já já, já, já jsem to způsobil. Ne ona. Já chápu, že tohle není něco přitažlivého v posteli. Já to respektuju a mně se to taky nelíbí. Ale já nenutím nikoho, abych se mu líbil. Ani aby mě nějakým... Není to kontroverzní téma. Není to vůbec kontroverzní téma. Lidi jsou jenom úplně jeblí dneska, protože se boje něco říct. Já ti jako totální tlustoprd říkám, že holka, když je, když je holka větší, že má víc kil... Hoši, pro mě je 80-kilová holka naprostá kočka. Holky, které mají takový ty uplíšaty a mají tam trochu to bříško. Miluju. Holka, co má pořádný stehna a zadek. Miluju mě nevadí pár kilo navíc, jako to, já nejsem žádný jako, he. miluju prostě, když má žena takový to bříško prostě, kdy už některý říká, já jsem tlustá, říkám, se top, je top pro mě, nemám vůbec problém, ale holka, která je extrémně obezní jak já, extrémně obezní jak já, tak mě se nelíbí, ale respekt, znova, respektuju a chápu, že, to, že moje tělo je nechutný pro, da, pro, pro, ženy. Já to respekt, chápu to. Nenasírám se, neurážím se, když mi někdo řekne, já tlustý prase. Jasně, to je urážka. A když nejsem pro ženu její typ, tak nejsem. Nejsem. Ona za to nemůže vole, jak vypadám. Nebo že u to nebere, jako co, mám jí za to nadat? Hovno. A teď. Je zhled nejdůležitější? Ne. Řeknu vám to naprosto upřímně. Mluvila by na mě nejkra, už jsem to říkal víc, krát, potrhnu to znova. Zhled je velmi důležitým aspektem. Je. Je na prvním místě? Není. Může přijít ta nejkrásnější, nejupravenější dívka, úplně moje snová holka, promluví jako naprosto nevzdělaná, neempatická, zlá štětka, řekne, že by do támhle toho psa nejradši kopla, vole, tak v tu chvíli se mi nepostaví a nikdy by se přede mnou vohla pro 10 mídel. Okamžitě v té chvíli mi jakákoliv moje přitažlivost na ten vzhled jde pryč. Takže přitažlivost, fyzická, není čistě o tom fyzickém vzhledu. Není. Může být ten člověk sebehezčí. Promluví, zachová se nějak a v tu chvíli hoši. I sexuální přitažlivost jde bokem a to může být podle vašich zledových představ. Ta žena může, nebo chlap může být podle vašich zledových představ, je to přesně chlapák, jaký ho chcete, holky. Bude úžasný. A řekne, bude na tebe zlej, bude na tebe hnusný, bude se k tobě chovat jak povlu, řekne v restauraci, vole, bude se prostě k tobě chovat ne jako gentleman, bude odporný, bude zlej, bude se s tím rvat, vole, a některý vás to bere, ale to je jedno, chápeš? V tu chvíli, i když bude vzhledově úplně to, co si představuješ, to, co chceš ty posteli mít, tak tě to brat nebude. Ne, šáhla by na mě, nebude mě to brát Většinu to bere, no to už teď odbočujete Ale mě jako muže, mě jako muže Dobře, mluvím za sebe I kdyby, a to si myslíte, co chcete, hoši Já vím, že si myslíte, že jsem panic a všechno Ale potkal jsem už nějaký ženy Může ta holka být sebekrásnější, Promluví a veškerá sympatie k ní I fyzická je pryč Mě to nebere ten člověk mě to nevzrušuje, mně se to nelíbí. Když bude prostě člověk, co je zlej, co nemá rád zvířata, to pro mě prostě jako je, co bude napsizlá, prostě co, co nepochopí nějakou empatii, co nebude mít nějakou sebereflexi, že to bude fakt vymletej kus nějaký krásný schránky, tak v tu chvíli mě jako nepřitahuje fyzicky. Ale líbí se mi to fyzično, ale v, v, v té hloubce už se mi nelíbí. Takže ano, já si myslím. A přesně, a je to naopak. Člověk nemusí být hoši váš typ žena. Nemusí to být přesně to, co hledáte. Chlap, žena. Ale bude mít takový charisma. Bude mít takový charisma a bude tam něco, co neumíte popsat. Že vám bude stát jenom, když s tím člověkem bude mlu budete mluvit. S tím člověkem budete mluvit, to, jak se na vás bude dívat, to, jak s váma bude mluvit, to, jak se to, jak vám bude naslouchat. Teď ještě do toho bude hrát nějak, že se vám docela líbí, ale není to úplně top. Tak tu chvíli vám říkám, že uvidíte, že prostě pochopíš, že záleží na mnohem víc faktorech. Takže vzlet je pro mě důležitý. Myslím si, že pro spoustu lidí jenom se to bojí říct, aby nedostali nějaký sřvák. v dnešní době, nemůžeš ani říct prostě, že vzhled je pro tebe důležitý. Musíš to rozebrat takhle jako já, ale není na prvním místě, není. Když mi někdo řekne, je na prvním místě, ne, já nechci mít doma nádhernou, úžasnou, ty vole, na pohled, úplně luxusní uh, slečnu, která prostě řekne, eh? A já, dobrý, eh? Mám novou Chanel. Viděl jsi to? A já... Huh. Dost mě to bere. Jako prostě já nechci, jako mě nejde... Mě... Já nechci nádhernou, úžasnou na pohled dívku, se kterou je komunikace absolutně jako nula, ve který není žádná empatie, pochopení, nějaká smysluplná diskuze... Že uvidím, jak se chová ke své rodině, jaký má vztah třeba ve společnosti, to mě úplně, jak se chová, jak i, že je to třeba slušná holka. Všechno tohle. Není vzhled na prvním místě pro mě. Prostě není. Ale důležitý, ano, ale teď si vemeš, co znamená jako být důležitý vzhled. Musí to být nějaká mycina, modelka, pro každýho je úplně něco jiného, jako pěkná, jako ženská, víš co, já jsem potkal i baculky, u kterých jsem si řekl, ty vole, to je raketa, Ty vole, upravená, ty vole, sluší to vlasy, ty vole, natočený, říkám, ty vole, mrdník. Vůbec, jako, tam nejde, jako, váhu sem netahejte, já mluvím o ty extrémní věci u Aze. Já už jsem fakt hodně, jako, jo, takže, uh, vzhled je důležitý, nebo takhle, vz, takhle, bude to lepší. Já bych to řekl líp. Vzájemná přitažlivost je důležitá. Vzájemná přitažlivost je důležitá. Velmi. Každý máme ideál krásy úplně jiný. Úplně jiný. Nemůžete pičovat druhýho, že jemu se někdo nelíbí. A vám se zrovna líbí. Nejde to. Každý přece to vidíme úplně jinak. Každý máme jiný pohled. V každém, nás ten člověk, v každém z nás vyvolává člověk, chlap nebo žena emoce úplně jiným způsobem. Chemie, nějaká zájemná charisma nebo povaha nebo oči. Já třeba mám problém s hnědejma očima. Nevím proč, nevím. Prostě nemůžu na to nějak. A, a někdo řekne, proč, když jsou na. Nevím, prostě mám nějak, mě to, je to maličkost úplná, ale mám takový jako. Nevím proč. Temný, nevím, neumím ti ho vysvětlit. A někomu řekl, ty, to je to nejkrásnější, co může být hnědý oči. V pořádku. Viděl jsem nádherný hnědý oči, viděl, jsou krásný, jsou, ale něco mi tam jako, nevím. Co se nestalo, že máš povídavu? Nevím, jsem vám, jsem vám chtěl říct svůj pohled. A víte, co je nejdůležitější? Mě totiž hrozně mrzí, že v dnešní době fakt, je fakt těžký. Já se snažím pokrýt všechny aspekty, protože pak mě někdo jako napadne za něco. Já nechci, aby mě někdo za něco napadal, protože já jsem fakt si myslím hodný člověk, který nechce nikoho urazit, který nechce někoho házet do jednoho pytle. Já se snažím jako podívat se na to ze všech aspektů. Proto chci říct, každý to máme jinak. To, jak to vidím já, vy to můžete vidět úplně jinak. A víš, co je na tom nejlepší? Že je to úplně v pořádku. Rozdílnost názorů je přece důležitá. Tak to má prostě bejt. No, a teď bych chtěl jako dodat, že. Se chci, eh, chci mít rád hlavně sám sebe. To je nejvíc.